Hello everybody, tady je Psík a vítám u další videa. Dneska to bude z Cookie Slapu, neboli Sláparou. A o čem je ta minihra? What is Sláparou? Sláparou is a super simple game. Really is the cookie to slap people into. The first 20 slap offs is the winner. My English is very good. Každopádně Sláparou je o to, že když 20krát hodíte prostě sušenkou, která má knockback kolik 75, teďka nevím, která má prostě velký knockback, 20krát když ho zhodíte, tak se prostě vyhrá v mapě. A my si jdeme tuhletu hru zahrát. Takže se uvidíme v aréně, čau čau. Tady jsme v aréně a no, prostě budeme tady schazovat ty hráče. Je to mapa Pac-Man, jak můžete vidět, mapa by Venice XS. Recording, je. Jsem normálně napsal I'm recording now a všichni najednou, že hi YouTube a taky natáčí nebo co. Jo, tady bacha na středu. Tak a prostě tady budete schazovat ty týpky. Je to docela hodně dobrá minihra tohle. A musíte být co nejlepší. Já už mám teda rank Pou nebo něco takového. A začátečníci mají to Babyface, typu, jo, Babyface. A musíme být první a musíme shodit 20 lidí, což nebude asi taková sranda. Ty spadni. Takže co bych chtěl asi tak udělat do budoucna? Přemýšlel jsem, že asi natočím sérii z mapy od odběratelů nebo mapy od fans. Ale asi to bude série pojmenovaná mapy od fans. Takže mi můžete zaslat na můj e-mail, který bude někde tady na obrazovce. psikokingo@seznam.cz. Tam se podívejte, tam mi to zašlete a já si vaši mapu rád zahraju. Každopádně, jestli chcete být sdíleni, tak mi tam stačí dát i odkaz na YouTube a já vás budu sdílet v popisku videa. A co vás může čekat jako další minihry? Plánoval jsem ne minihru, ale mapu hororovou každopádně a možná i budu i natáčet s webkou, což bude speciál za 50 odběratelů, co jsem dosáhl. To už bylo 2 měsíce zpátky. No a proč jsem asi, jak jsem říkal tu informačku, proč jsem nenatáčel. Nebyl na to vůbec čas, anebo jako ne čas, ani se mi tak nechtělo. Chtěl jsem, aby to bylo úplně strašně moc záživný. Tak jsem se rozhodl, že to natočím něco jiného. A bude to třeba v sobotu nebo v neděli. Tohoto natáčím v neděli a mělo by to vyjít asi tak v pondělí. No, což uvidíte prostě dneska. Wow, říkal jsem spadl za židle. No, prostě to vidíte dneska. A Juhek Aiban vyhrál, měl 20 zrozených, my jsme kolikátí, 10. GG. A jdeme do další arény. Přečteme ty knížky. Je to úplně stejný, to jsou ty, jo. High rulers, respect author, don't hack, don't abuse glitches, do not camp it, jako camping, no co, sports, be nice in general, bla bla bla. Nechci na to. Co jsem moc nepochopil, ale co, takže pouštíme se do arény. 2000 years later. Takže po 2000 letech jsme v aréně a tato aréna se jmenuje Aqua? Jo, Aquatic. Pardon. Ty arény jsou promakaný, takže to tu zrovna nesnáším, tady hned spadnete. A hned. Co pak toto je? Že my tam skočíme. Bye bye. To se krona šla pryč. To být fojky, to být hrozně fojky a to co ty tady zabuglej. Zkusím taky. No tam mi zabuglej. Jau. Mysterino.
Pojď. Ty jste pryč, ty taky, ty půjdeš dolů, ty půjdeš dolů, ty půjdeš dolů, ty půjdeš dolů. Oho. Tady to bydl. Lak. Au. To bolet. Tak už má 13, ty kráso. Patigán. Mr. Patigán. Odchynát, a co to být? Já letěl ze zhova. Aj. Mě tam dobíjaj. A to ty jak? Jak tam zvířa bugly? Tak. Ty dole. No. Je už 20, 10. zase 10. To už není možný. Jsme samý 10. Proč jsme 10. Jsme 10. Tak jdeme na další. Jsme v aréně a co tu mám nejradši? A kde je tam ta blbost? To je Dino mapa. To je Dino, prostě Dino. Merp. Vytáhni. Kolik to má knockback? Jo, 75, já to věděl. Jau. Táhni. Au, to bolet. Se mi nepáčet. Au, to bolet. Furt shazovat, to je nelidské. Mám své právo nevypovídat. No to nebyl. GG. Jdeme nahoru a zabít je. Skapajte všetci. To je rychlovka, to odráží jak prase, skapajte všetci. Nic skapaj dneska. U nelehátkách ležet, a to by nějaký cheateroš. Cheaty. Cheater. Jau. Ajajaj. Bole, kolik jsem mi sakra zabil. Musí furt cinkat, ne? No, kdyby se hrál, kolik jsem mi trefil, tak to bych se mi trefil hodně. Ten. Nie. Tak, ty skapaj. Jsi skapal, Magor. Skapaj. Co ty? Tady to máš. Například nebýt zapsán. Já zase být 10. nebo co? Já nechci být 10. Já chci být aspoň ten 5. Druhý 10. už nechci, po třetí už nechci být 10. Ale to bude poslední mapa, tak se máte na co těšit. Teda, jo. Tohle to už bude poslední mapa. Pak to ukončím. Pak skapaj. A to se mi musel zabít hodně, sakra. S tím je. No, ještě 2, prosím. Skapaj, ne. 7, aspoň že tak. Vždycky se to jsem první a teďka se musím borat. OK, takže... Guvno. Takže já doufám, že se vám video líbilo, pokud nezapomeňte dát like, pokud ne tak dislike, samozřejmě dejte odběr, pokud mě ještě neznáte. Dílejte mě a uvidíme se příště, tak čau.